Takže David Dvořák a jeho šopaholik Adel prodává majetek. Pojďme. V dnešním videu se podíváme na to, jak Adela rozpro... Adela rozpro... Dobře, možná si přepni ten zvuk, debile. Taky vás tak fascinuje, že si někdo nasadí sluchátka a pak si je nezapne? Mně ne prodává svůj majetek, protože očividně nemá na nájem její novou vizáž a další ty byly takové jako roz... Ale mom moment... YouTube button, to je u Davida novinka, pokud se nepletu. O, oh, velká gratulace. Hm? Rozchod s Honzem, kámo, kdy se asi zase choval jak totální p a vypisuje se tím na internet a myslí si, že jí to všichni uvěřej. Adela začala rozprodávat svůj majetek, momentálně teda prodala iMac Honzovi. Vem si, že dáš Honzovi... <laughs> Cože? Voda ho nakonec prodala Honzovi? To je fakt hodně v prdeli, tío. Normálně prostě jako představ, představ si, že seš tak strašně v prdeli, že potřebuješ prodat iMac'a. Jo, jako naprosto kategoricky trváš na tom, že ho chceš prodat za 40 tisíc. To znamená jako v nějakých 80% pořizovací ceny, pokud se nepletu. Míň 70% pořizovací ceny. To je zase víc, to je jedno. Prostě, z, pro, prostě chceš jako dostat zpátky v opravdu velmi podstatnou část pořízovací ceny. Jo, jako nereálně podstatnou část pořízovací ceny. Jo, prostě iMeka, kterýho by bylo realistický prodat jako prostě kolem 20, 25, 20, tak nabízíš za 40. Jo. Samozřejmě ti na to všichni sebou jak na placatej kám. Co by s takovou nabídkou také měli udělat jiného, že? No a díky tomu, ty nebo jako v důsledku toho, ty vymyslíš five head taktiku, jak ty peníze z toho počítače dostat. Prodáš ten počítač Honzovi který veškerý peníze, který má, tak má stejně z tiktokových betlů proti tobě, takže jako si mu, si, si mu ty peníze vydělala a jako teď si je od něj vezmeš, jako prostě výměnou za ten počítač, no. Už vůbec se nezmiňuju o takových detailech, jako že v Honza je tvůj jako životní partner, tvoje láska, tvoje největší sluníčko, se kterým chceš mít milion dětí a jako zůstat s ním až do smrti smrťoucí a nejspíš ještě chvíli potom, takže jako jeho peníze bys podle mého názoru měla vnímat tak trochu jako svoje. Jo? Prostě neuvěřitelný. Prodat Aimeka sama sobě, to dokáže opravdu jenom Adéla. Konzovi ajmek na to, aby mohl teda streamovat na Twitchi nějaký to jeho lolko a tady tyhle ty věci. On ti koupí... Jsem v prdeli, tyjo. odcházím z Twitche. V takovýhle konkurenci je nemyslitelné se prosadit. Koupí iPad, aby si na něm mohla na streamu pouštět písničky, kamo. Nechápu tvou logiku, myšlení, vole si kupovat. Na zdablonosi, čau a takových drahých věcí, které ti jsou úplně k hovnu. A teď Honzovi ten iMac sebereš a prodáš, protože nemáte na nájem. Člověkovi se až občas. Moment, tak prodala mu ho nebo, ho mu, nebo mu ho dala? Já jsem jako z Davidovi řeči vyrozuměl, že mu ho prodala. Dobrý, hele, jsme 35 minut ve videu, to jako to se ještě vyplatí vrátit, protože tato diskrepance mě docela zaujala. V dnešním videu se podíváme na to, jak Adela rozprodává svůj majetek, protože očividně nemá na nájem její novou vizáž a další, ty byly takové jako rozchod s Honzem kámo, kdy se asi zase chovala jak totální A vypisuje se tím na internet a myslí si, že jí to všichni uvěřej. Adela začala... Jakože se chovala jak totální píča, to jí podle mého názoru uvěřej. Jako, to jí věřím i já, které jí jinak nevěřím ani dobrý den. Teda pardon, dobrý den. Ahojky lidičky a melounkové. Ani to jí nevěřím. Začala rozprodávat majetek, momentálně teda prodala iMac Honzovi. Ven... Jo, takhle, aha! To, to ne jako, že prodala ajímek k Honzovi, k, ve smyslu, že Honza vodní toho ajímeka koupil. To je jako prodala ajímek k Honzovi, ve smyslu, že jako prostě sebrala Honzovýho ajímeka a prodala ho. Davide! Nauč se pořádně vyjadřovat, ty vole. Ty tady zandáš takovouhle pitomost nedešifrovatelnou a já tady potom dvě a půl minuty reaguju na něco, co se nestalo. Vem si, že dáš Honzovi iMac na to, aby mohl teda streamovat na Twitchi nějaký to jeho lolko a tady tyhle z ty věci. On ti koupí iPad, aby si na něm mohla na streamu pouštět Názdar sodíků, čus, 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 ahoj. Jasný lono si kouknem na to, jen co do reakci. Písničky kamo, nechápu tvou logiku myšlení o si kupování takových drahých věcí, které ti jsou úplně k hovnu. A teď Honzovi ten aj... To je jednoduchý, Paris Hilton to má taky, no, tak jako co má Adéla dělat? Jak se bereš a prodáš, protože nemáte na nájem. Člověkovi se až občas... A ne, ba, ba ne, Paris Hilton už nikoho nezajímá, Kardashianky to mají taky jako nechce věřit, kolik lidí má exekuci, kolik lidí někde něco dluží, ale my tady máme doslova v živém přenosu to, jak se ty lidi v takovýchhle situacích ocitají. Adela si kupuje iMac, vole iPad, uh -huh. který jsou úplně totálně govnují, doslova stačí ten telefon, nevím z jakého důvodu si tady tyhle sty... Dobře, tak jako na telefonu bych netrval, jo, jak, jo jako nějakej, nějakej jako levnější androidácký tablet by asi celkem bodnul, jo, jako netrval bych na tom, že stačí tablet a telefon, jo, jako nějaký levnější počítač by Adéla jako pravděpodobně užila. Nicméně, jako, k čemu potřebuje ajmeka, za kterého by koupila ten telefon, ten tablet, ten počítač a ještě by jí 30 tisíc zbylo? Dobrá otázka ty věci kupuje a pak to prodává, ale protože prostě nemá na nájem. Adela by se podle všeho měla teď nějak v nejbližší době, myslím si, že až v prosinci teda, přestěhovat, protože jak už víme, v tomhle nájmu platí nějakých 42 tisíc nebo něco takového. Na dva lidi takovýhle mm -hmm. obrovský byt, já to nechápu. Na co to Adela doslova potřeba? Ona v tom bytě má jakoby dvě volné místnosti, které absolutně k čemu nevyužívá. My už jsme si o tom psali, když jsem se vlastně jako druhý No, striktně za to tam má většinu místností, který k ničemu nevyužívá, jo, jako kdyby to pojala trochu rozumně, tak ty její aktivity, které se pozestávají z chrápání, vožírání s Honzou, aby s ní šukal, následným šukání s Honzou, chozením do Starbucks a streamování jako z pohovky v obýváku, tak jako to je prostě jako nad, na takhle, na takhle, činrodej, na, na takhle činorodej, a aktivní život dvěma lidem reálně stačí jako prostě větší jedna pluskáka. Jo, jako na to prostě opravdu ve dvou lidech nepotřebuješ 130 metrů. 2. června už dozvěděl, že Adela se chce stěhovat a ptala se mě na nějaké informace ohledně toho stěhování. Když chci na... Tak to si byl požehnán. Ty ukončit dříve, musí mi majitel vrátit celou kauci, ne? Já jsem mi tam jenom napsal, že kauce se vrací v případě, kdyby se v bytě jako něco zničilo nebo nějakou jako jejich chybou tam přestalo něco fungovat. Já myslím, že majitel okauci stejně stáhne kvůli zničené reputaci. A to bylo všechno. Nic víc jsme si jako o nájmu nepsali Adela mi pak neodepisala. My jsme se tam tenkrát ještě bavili o tom rozhovoru, který neproběhl. Takže já už jsem měl nějaké to echo, že se Adela nejspíše bude dříve stěhovat, než by jako měla. Nedávno Adela zveřejnila na Instagram storyčko, kde prosí lidi o to, jestli by jí nepomohli jako najít nějaký byt. Lidi, chtěla bych vás poprosit o velmi velkou laskavost. Kdybyste věděli o nějakém pronájmu 3 plus kamo, to je na tebe tak velký, ty nepotřebuješ kancelář. Nepotřebuješ, to není kancelář, vole. Ty pot, potřebuje ty, jo. Normálně prostě v, víš, kolik v, tý, v kanceláři maká lidí. Ty, od jako Honza, Adéla, Adéli, no, druhé já, ty, Ona, její, druhé já a Irena, no. Ten duch, který, který ho všude sebou tahá, jak kočka, koťata. Víš, kolik prostoru na ducha potřebuješ? Se vzpamatuj, ne? Se vzpamatuj, Davide. Vole, to je prostě jedna místnost, kamo. Ty můžeš streamovat kdekoliv, tobě je úplně jedno, jestli se s Honzem budete hádat v obýváku nebo se budete hádat, vole, v kanceláři. Ty jednoduše nepotřebuješ. <laughs> Tohle bylo docela Bež toxic. Ty nemáš žádný nábytek, ty voleš, ty nemáš nic. A klidně jí zvětší, teda jsou se zasklený. Tohle taky? Balkon, <laughs> balkónem, anebo se zahradou po rekonstrukci, ale v kuchyni musí být myčka. Kamo, já vám říkám, že jestli Adela si najde být ze zahradou, tak už toho Rika v životě nevyvenčí. Ta nevytáhne paty z baráku. Ten Riko bude žít. Ale nebude to vadit, protože Riko jako konečně bude mít přiměřený výběh. Jo, jako pes Rikovi velikosti, ty jo, nepo, ne, není, jako to, to, není border kolie, která potřebuje naběhat 10 kilometrů denně, aby byla v pohodě, takže jako to by pro Rika vůbec nebylo marný. Bohužel jako pro Adélu, která je lehce na budžetu, to podle mého názoru není úplně reálný. Jo? jako rozhodněné tady v Praze. Je žít doslova jenom na té zahradě. Vsadím s váma boty. Se zahradou po rekonstrukci, ale v kuchyni musí být myčka a nejlépe v koupelně vana. Do 30 tisíc nájem dejte vědět, prosím, děkuji za pomoc a pouze Praha. Jakože do kdyby tam nebyl ten poslední požadavek, kdyby tam nebyla ta poslední věta, tak řeknu OK, konečně Adéla jako vytáhla hlavu z prdele, vrátila se jako z mumulendu do reálního světa a jako nahlédla, jaké jsou zhruba možnosti současného trhu. Jo, jako záměrně neříkám její možnosti, ale možnosti řekněme reality. No, takhle si myslím, že v tom Mumulendu pořád ještě jsme. Do 30 tisíc, ok, zlevní o nějakých jakoby 10 tisíc měsíčně, i tak jakoby 30 tisíc je docela pálka. Na to, že fakt ani jeden z nich nepracuje a ani jeden nemá prostě stabilní příjem. Nevím, jak je Adela na tom z YouTube. Nepracuju podnikám. díky bohu, kde vidět, že ty lidi to přestávají sledovat. Nevím, ale jaký táhnou streamy uhum. na TikToku, Vím, že už se několikrát neumístil ani v tom týdenním žebříčku, nebo byla někde na posledních jako příčkách, kdy si jako viděla fakt jako málo. Ale asi to dá furt uhum. dohromady tolik, aby jako jednoduše na to bydlení a živobytí měla. To jsem ještě zapomněl dodat, jak Adela prostě dokáže lhát úplně ve všem. Ona furt brečí, jak už potřebuje jít z Prahy, že to je na její psychický problémy je prostě špatný, že pak se k tomu Honzovi chová tak, jak se k němu chová. A pak napíše, že ten nájem musí být prostě v Praze. A dělo tak buď vypadni z té Prahy, anebo furt jako nebrej, že tvoje psychické problémy jsou způsobeny tím, vole, že žiješ v Praze. Ty se k tomu Honzovi chováš nechutně, protože máš prostě jednoduše takovouhle osobnost. U tebe se to jako nezmění ano. tím, že půjdeš jako bydlet, nevím, z Prahy do nějaké jako besničky. Ventej. U Hele, jako já myslím, že kdyby Adéla šla bydlet někam do vesnice, tak na tom ve finále bude hůř. Protože jako prostě v Praze, která je jedna čtvrt milionový zdráhám se říci velkoměsto, ale dejme tomu, že na český poměry teda jediný místo, který to velkoměsto víceméně připomíná, tak jako prostě tam se ten pičus ztratí, jo, jako víš co, jo, prostě lidi ty jo, z Adély na okolí, jo, jako ze Žižkova, z Vinohrad a tak dále, který jako jsou zvyklí potkávat bezďáky na Hlaváku, měst policajty na Václaváku a jako vůbec prostě všelikou, všelikou pakáž zlodějskou, tak jako ty si, ty, ty si Adéli víceméně ani nevšimnou. Jo, jako ty prostě konstatujou, že zase nějaké ožrala jako ve nocích venku před barákem a tím to pro ně víceméně skončí. Ale jako, hele, na nějaký malý vesničce, kdyby se něco takového stalo, tak jako prostě celá hospoda bude týden mít o čem mluvit. Se všemi důsledky, které to pro Adélu bude mít. Jo, čili já si, já si jako úplně nemyslím, že Praha je rozhádala. Jo, jako naopak, z tohoto úhlu pohledu, to její trv, jako setrvávání na Praze docela dává smysl. U někdo do toho rozhovoru, když nechce jít ke mně a řekněte jí někdo za mě tu pravdu do oči, nebo prostě u někam pozvěte a já budu tajný host a kamo, já si ho potřebuju mluvit. Podle mě by ju měli pozvat za Nikosem do domek, ale já mám pocit, že ten detektor, že by to absolutně nezvládl. Kdy už ju postihne ta karma? Pak Adéla zveřejnila. Hele Davide, já myslím, že jí víceméně už postihla. Jo, jako Adéla o tom jenom ještě neví. storičko, kde Honzovi prodává iMac. Absolutně nechápu, proč Adéla měla iMac. K čemu? Nevíte lidi, která firma vykupuje za ty tyto... P No, původně jako krbová kamna, jo, jako potom, po, potom teda přišla na to, jak tu animaci hořících polen vypnout a začala toho iMeka používat i jako k nějaké práci, pokud se o něčem takovém u ní dá mluvit. to PC od Apple iMac 24, Retina M1, bla. bla. Jako PC od Apple je zajímavá myšlenka, to Adéle nemůžu upřít. Růžová stál mě v datart nějak předtím na začátku roku 2023 52 tisíc, dejte vědět, díky srandy si nechte, nebo případně případě, kdo by si ho koupil. Jak si Adéla kurva může... Já ale za pět tisíc, takže jako s tím by Adéla asi nebyla úplně ferty. Může žít, vole, že si může dovolit iMac za 52 tisíc. Co jí tolik vydělává, já to absolutně nechápu. Podle mě ona jako nedokáže šetřit. Pod... No, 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 teď už nic, v tom je právě ten problém. Na YouTube vidíme, že si kupuje samé sračky. Dávala i důkazy, že to prostě platila kartu, takže to musela dát všechno naraz. Kde ty peníze vzala? Vidíte, ona má doslova iPhone 15 na splátky, vole. Kde bere ty peníze? Mě... No, pak je ještě jedna varianta, a sice, že banky bonitním klientům nabízejí jako různý prémiový programy typu jako karet s poměrně velmi vysokým úvěrem. Jo, jako to je prostě kreditka, na který naprosto v pohodě máš čerpání třeba 250 tisíc. Takže není a vzhledem k tomu, že bývaly doby, kdy Adéla jako se svými 100 tisíci měsíčně jenom ze samotného TikToku jako bejvala celkem bonitní klient, už vůbec nemluvě o takových věcech, jako že přes její účet museli protíct jako e, vysoký tisíce zabit a tak dále a tak dále, tak jako prostě vzhledem k tomu, že Adéla jako bejvala docela velmi bonitní klient, tak není úplně vyloučený, že nějakou takovou kartu má. Vlast je to poměrně pravděpodobný. No a ty banky jako nevím, jestli nemají nebo nechtějí mít, ale jako prostě nemají jaksi mechanismus, pomocí kterého by jako v okamžiku, kdy ten bonitní klient bonitní být přestane, tomu klientovi jako ten úvěr zase sesekali. Jo, jako jak říkám, nejsem si úplně stoprocentně jistý, jestli to tak mají naprosto záměrně, jo, jako protože exekuce taky chce jíst, anebo, jako yes, anebo proto, že jako, to prostě není rozumně možný, ale jako nemají takový mechanismus. Jo, jako já to vidím, já to vidím sám na sobě. Jo, jako že prostě bejvaly doby, kdy jsem jako byl docela velmi bonitní klient a z těch dob mám kreditku jako se 150 tisícovým úvěrem, což na moje poměry jako opravdu není málo. Chraň měru kapáně na ten úvěr šáhnout, protože jako to už bych v životě nesplatil, ale teoreticky to udělat můžu. Adéla je na tom podle mého názoru velmi, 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 velmi podobně, jenom si to na rozdíl ode mě neuvědomuje. Mě zajímá, co ona jako dalšího prodá, i když jako už doslova asi nemá jako prodat nic, ona fakt jako nic nemá, ona má maximálně televizu ještě, takže názdar zdar se mi Polaronko. čus čus čus, ahoj, chodící mrtvola všechny zdraví. E, to je poznámka, která se k Adélině ekonomické situaci hodí téměř až morbidně, řekl bych. Co prodá? Já nevím, Honzu, ne? Ledvinu? že jediné, co může prodat, je televize, tím končí. A nebo pak ještě maximálně ten svůj iPad. A teď si ještě vente, že Adela podle všeho má auto. To už taky se jako kolikrát zmiňovala na streamech, že jestli se jí někdo bude jako na to auto šahat a motat se kolem něho, tak na něho zavolá opět policii. Kde vzala auto? Co já jsem zaspal, že ona má auto? Kde ho vzala? Takže. V a, -a, -a, -a -č... ne, kecám. v auto, ne, ne, v a, -a, -a, -a v auto ho vzala v auto ESA legendárním to automobilním hospici. No. Čemuž taky odpovídá technický stav toho auta? Nemyslím si, že by to auto bylo prodatelné za nějaký zajímavý peníze. Ostatně, můžeš vůbec prodat auto, který máš koupený na leasing? Hm? Asi ho můžeš vrátit tý leasingovce a doplatit ho. Problém je v tom, že leasingovka, která je propojená s auto S, asi o něco takového nebude mít úplně zájem, protože to auto jako nebude mít zdaleka hodnotu těch peněz, za který bylo koupený. To je princip fungování auto S. -a. Takže bych typoval, že to bude smluvně ošetřený nějak, že jako to auto možná vrátit můžeš, ale za takových podmínek, že si ho ve finále snad radši nech. Takže další věc, kterou může prodat je asi nejspíš jako auto, ale Bůh ví, jak hmm. ona to zase jako s tím autem má. Další pochybuju. Jo, jako, jednak si úplně nemyslím, že by to auto, jak říkám, bylo prodatelné za nějakých alespoň trochu přijatelných podmínek, což ale Adéle úplně nevadí. Jo, jako Adéla úplně kategoricky netrvá na tom, že musí prodávat za přijatelných podmínek. Jo, jako u Adély hodně záleží na tom, jak moc velký je na ní vyvinutý tlak. Jo, jako to je prostě furt, jako, že ne, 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 a potom najednou zjistí, že jinak to nejde a je schopná jako prostě prodat tu věc za zlomek ceny, kterou by bylo reálný za ní dostat. Takže jako za prvé si nejsem úplně stoprocentně jistý, že by to auto bylo prodejný za rozumných podmínek, ale to možná není jaksi nutná podmínka a druhá věc je, že si nejsem úplně jistý, že Adéla by byla ochotná jako obětovat takovej symbol prestiže, jako je motorové vozidlo. Nebo prodat ten leasing i s autem. No, jasně, ano, jo, rozumím, rozumím. Nevím úplně přesně, jak to funguje, leasing je patrně jediný typ úvěru, který jsem neměl jako uzavřený ani podvodně na moje kradený doklady. Další věc, kterou tady mám, je Adély nejspíše jako, oni se jako nerozešli. Ale Adéla začala vydávat podivuhodné jako TikToky, kde jako označuje Honzu, zpívá tam smutné písničky, píše tam jako brečící a smutný smajlíky. Tady se něco zase stalo. Taková je láska, úplně tě omámí. Jakože všichni tak tohle neznám, když Honza, když, když Honza řekl jako smutný písničky, tak jsem doufal, že zazní třeba cháluji od mobčat. Hmm, nepovedlo se, třeba příště. Víme, že Adela absolutně neumí vnímat jako text písniček, neumí je zpívat, neumí jako nic, ale nepřijde mi, že by byla jako tak blbá, aby jako nepochopila význam téhle z té písničky, ještě když k tomu napíše jako tyhle z ty smajlíky. Mně to přijde nějaký jako divný. A potom následovalo další dojemné smutné video. Řekni mi, co bolí víc? Říct něco a přát si, abys to neřekl? A nebo něco neříct a přát si, abys to bejval řekl? Škoda, že tam není varianta rajitovat na kole s utrženým sedlem. To bych věděl, co bolí víc. Takhle si nejsem úplně jistý. Aha. <laughs> Šopa Honza oficiál. Více mě u srdce bolí to, že když se pohádáme, tak ti řeknu věci, které by holka nikdy svému chlapovi říct neměla a pak si uvědomím, že to ta... Že tě... Máš ho malýho! A odšpuntoval mě už David, heč! Hmm? Mám spíše... Že tě mám, že ti mám spíše říká hezké věci a vážit si toho, že tě mám a že se se mnou pořád ještě si přesto a že se mnou ještě... A že se... <tějí> Nesnaž se, Davide, nesnaž se. Ty jo, jako vybuchne ti hlava, vzdej A že se, že se mnou pořád ještě si přes to všechno a bereš je takovou, jaká jsem. Já neumím číst a Honzu nechápu. Už jsme to tady řešili nespočetněkrát, absolutně nechápu, proč s Honza je. Nechápu to. Podle mě se pohádá... Money, money, money. Must be funny. Mm. Jenže in Richman's World, což není úplně tento případ. Naz, Ček Klaude, zdar, ahoj, rád tě vidím. Jako super přezdívka, fakt cením. Já jsem se v první chvíli leknul, že mi dal follow, tyjo, jako sám velký Čeky. Po tom, co jsem do něj v posledních asi třech reakcích docela šel, by to bylo trošku traplý. A daleko kvůli tomu, že Adela mu prostě prodala i Meka Honzovi se to nelíbilo. Ne všichni víme, že za každou hádku může Adela, kamo. Kdo bude další? Vente si, že máte zájem o holku, která na internetu vystupuje takhle. Doslova vidíte, jak se k těm svým jako přítelům chová a vy si pak řeknete, O tu se budu snažit, tu chci. Potřebuju pochopit myšlení tady těchhle z těch lidí. No a jako poslední věc, která tady je, je přeměna Adélky v lásku. Kadeřnice to udělá hezky, mě přijde, že ta Adéla jako úplně nesedne, ale... Jo, jo, přeměna Adély v lásku. Já jsem rozuměl přeměna Adély v lásku. A říkal jsem si, to je nějaký renonc, ne? Teď už tomu rozumím. To je jako... Davide, no tak to se dělá takhle master reakční kanály. Ale věřím, že s těma jejíma vlasama toho moc udělat, tak ho nešlo. Tak lidi, už jsem přijela tady k tomu kadeřnictví, kde mi udělají tu barvu vlasů, neřešte můj obličej. Já vím, že vypadám hrozně, ale já jsem... Hmm. je stejný, takže jako není moc co řešit, no. Nechtěl bych jí věru potkat sám v lese. Nemocná. Jo, nemalovala jsem se psychicky už dlouho. jsem se na to. A... Kámo, jestli seš nemocná, tak nelez ven, vole, na to, že ještě jako do salonu si dělat vlasy. Prostě zůstaň doma, ty se úplně vymlouváš při jakékoliv jako situaci, co máš udělat. Tady jsme u tadyhle z toho skvělého kadeřství, jdeme dovnitř a já jsem sama zvědavá, jaký to tam bude a jaký budou vlasy, dám vám vědět. Kámo, to té... <těk> Tak to je strašný. Hmm. Krásný vlasy skvělá práce do... Tak jsem si minule všimla správně, že má jinou barvu, v tom videu to vypadalo lépe. No jo, no, to víš, tak práce profesionála, jo, jako, ne, ne že by zachránil tady tohleto, jako, co nespastí ani živá voda, ale jako prostě něco s tím udělal. Tady tato, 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 tato fotka je jako pod asi 15 různými filtry, což jí trošku deformuje, jo, čili jako tohle neberu úplně vážně. Jo, to asi fakt vypadá o chlup líp. Názdar, Karlo, si čus, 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 ahoj, rád tě vidím. Mně přijde, že to Adele úplně jako nesluší, ta barva jí úplně jako nesedla, ale Adele se to líbí, takže je koho zajímá můj názor. Tohle je stále vydá všechno, těším se na to, jak se tahle ta kauza jako bude vyvíjet dál. Vůbec bych se nedělal tomu, kdyby Adela skončila prostě na ulici, protože ona nepůjde vole do podnájmu, který by nebyl podle jejich představ. To tam radši bydlet nebude. Já to nechápu. Prostě si najdi takový bydlení, který zvládneš jako uživit. Hlavně to nesmí být naproti školce, jak jsme se nedávno dozvěděli. Jo, a nesmí v tom baráku umírat lidi. Hm? Což jako teda si nalejme čistého ferneta, majitel bytu asi poměrně těžko zařídí, ale jako... Já nevím, možná tím Adéla myslela to, že jako nechce bydlet v podnájmu u Freddyho Krugera, jo, což jako zase docela fíluju. A nevole to, který je hezký, nebo a volá, aby se tam mohla mít kancelář, volá pejska na to, aby s ním nemusela chodit ven. Řekl bych ti, ať se nad tím trošku zamyslíš a začneš nad tím přemýšlet, ale ty to neumíš. Ty jsi prostě tupá jako. Tohle už je úplně všechno z tohohle videa, děkuji že co jste tohle video dokoukali, jsem budu rád za jakýkoliv like, komentář, odběr a budu se těšit do dalšího videa. Ciao. Ciao.